Já jsem pracovník biologické ochrany letiště. To znamená, že snažíme se plašit a lovit různé divoké ptáky a savce, hlavně zajíce z těch savců. Snažíme se o to, aby vlastně celé letiště bylo bezpečné pro odlety letadel a přistání letadel. Nejlepší a nejúčinnější způsob ochrany je sokolnictví. K tomu využíváme dravé ptáky. Ten způsob je vlastně přirozený, to znamená, že divocí ptáci si na nás dávají pozor. No, já myslím, že to je známé o těch Hiluxech, že jsou to nejspolehlivější, nebo jedna z nejspolehlivějších aut. U nás jsou vlastně v zápřahu, když se ráno nastartuje, tak se večer vypne, funguje 7 dní v týdnu a jsou minimálně poruchová, takže na to je využíváme. A vlastně jezdíme travou, nejezdíme po zpevněných plochách a obzvlášť třeba v zimě, když nasněží, tak by pro jiná auta by to byl asi problém, nebo když je po dešti a třeba je to hodně kluzké, tak zatím se to auto vždycky odevšad dostalo.